Lasse, Bosse a já, Lisa, Ole, Abrita a Anna. Tak to jsme my. Všechny děti z Bullerbynu. Lasse, Bosse a já bydlíme v Melangordenu, Ole v Sergordenu a Brita a Anna bydlí v Norgordenu. V Norgordenu bydlí také dědeček. No samozřejmě, že tam bydlí, když je to dědeček Brity a Anny, ale my mu říkáme dědečku všichni tady v Bullerbynu, protože to je jediný dědeček, kterého máme. Ale maminek a tatínku máme tady dost. Myslím to tak, že jedna maminka a tatínek je v Norgordenu, pak jedna maminka a tatínek v Melangordenu a jedna maminka a tatínek v Sergordenu, jak by to také jinak bylo, že? Ale pak už nejsou tady v Bullerbynu žádní jiní lidé, kromě Agdy naší děvečky a Oskara, který je u nás čeledínem, a Kala, který je čeledínem v Norgordenu. Ačkoliv ano, v Sergordenu je ještě jeden člověk. Malý malinkatý človíček. Je to Olova sestřička, která se narodila před několika měsíci. Ale když je někdo tak malinký, že nemůže ani mluvit, ani chodit, tak to snad ještě ani není opravdický člověk. Třeba, že si Ole myslí, že jeho sestra je pozoruhodnější než samotný král. Tak teď jsem vypočítala všechny, co bydlí tady v Bullerbynu. Samozřejmě, že jsem vynechala Svipa, to je Olův pes. A Macoura, Mourka a Micku, to jsou všechno naše kočky. A vynechala jsem Albertínu, Bosovu slepici. A všechny naše krávy a koně, ovce, prasata a králíky. Však to taky nejsou žádní lidé. I když Svip je skoro tak chytrý jako nějaký člověk a chytřejší než nějaká holka, jak říká Lasse. Ho, ho, ho. Teď budu vyprávět o tom velikém nečase, který přišel krátce před Vánocemi. Byl to nejhorší nečas, jaký kdy tatínek viděl, jak sám řekl. Už od začátku prosince nám říkala Lasse každý den, když jsme šli do školy. Uvidíte, že letos na Vánoce sníh vůbec nebude. Já jsem byla vždycky rozmrzelá, když to říkal, protože jsem si moc přála, aby sníh byl. Ale jeden den šel za druhým. A ani nejmenší vločička se neobjevila. A najednou, právě uprostřed předvánočního týdne, když jsme seděli ve škole a počítali, vykřikl Bosse: koukejte, padá sníh! A opravdu padal. Měli jsme z toho takovou radost, že jsme všichni křičeli hurá! A paní učitelka řekla, abychom vstali, že si zaspíváme A přišla, přišla zima bílá. Když jsme vyšli o přestávce ven, ležela na dvoře tenká bílá vrstva. Vyšlapali jsme ve sněhu velkou osmičku, běhali jsme v ní dokola celou přestávku a křičeli hej a hej, ale Lasse tvrdil, no víc sněhu než tohle už nebude. Když jsme šli druhý den do školy, přece jen bylo tolik sněhu, že jsme se v něm mohli válet a sníh padal a padal, ale Lasse tvrdil znovu, víc sněhu než tohle už nebude. A do Vánoc to dávno roztaje. Ten se ale přepočítal. Jen jsme vešli do školy, začalo sněžit ještě víc. Sníh padal tak, že před oknem bylo úplně bílo a nebylo vidět ani na druhou stranu školního dvora. Celý den se chumelilo. A pak začal foukat vítr a fučelo a sněžilo, až nakonec paní učitelka starostlivě řekla, já nevím, jak se vy děti z Bullerbynu dnes dostanete domů. Ptala se, jestli bychom u ní nechtěli zůstat přes noc. A my bychom byli strašně rádi zůstali, ale věděli jsme, že by o nás všichni v Bullerbynu měli strach, kdybychom nepřišli domů. Proto jsme řekli, že u ní zůstat nemůžeme. A tak nás paní učitelka poslala domů radši hned, než bude tma. V jednu hodinu jsme šli ze školy. Panečku, to byly závěje. A jak fičelo. Museli jsme jít ohnutí skoro úplně až k zemi. Tady máš sněhu, že ti to snad stačí, řekla Brita Lassovi vztekle. Ha, však ještě nejsou Vánoce,
řekl Lasse, ale skoro jsme se v tom větru ani neslyšeli. Šli jsme a šli a šli. Drželi jsme se za ruce, abychom se nestratili. Sníh mi sahal už hezky nad kolena a to se, panečku, nedá jít moc rychle kupředu. A vítr nás profukoval, že jsme promrzli, až jsme ruce a nohy a nos ani necítili. Nakonec mě už tak bolely nohy, že jsem řekla Lassovi, že si chci trošku odpočinout. Za nic na světě, řekl Lasse. Anna byla taky unavená a chtěla si odpočinout, ale Lasse řekl, že je to nebezpečné. A tak se dala Anna do pláče a já s ní, protože jsme si mysleli, že se do Bullerbynu už nikdy nedostaneme. Byli jsme teprve na poloviční cestě. Ale najednou povídá Ole: pojďte, kšefci, však on nám nos neukousne. Anna i já bychom kšefci šli, i kdyby nám ten nos ukousl. Fičelo tak silně, že to do ševcových dveří přímo zaválo. Švec z nás právě velkou radost neměl, když nás uviděl. Co mají děti co dělat venku v takovým nečase? Řekl. Netroufali jsme si říci, že takový nečas nebyl, když jsme šli z domova. Svlékli jsme si kabáty, usadili jsme se a koukali jsme, jak Švec přištipkuje boty. Měli jsme hrozný hlad, ale ani to jsme si netroufali říci. Švec si uvařil kávu a jedl k ní namazaný chleba, jenže nám nic nenabídl. To bylo něco jiného, když jsme tenkrát za bouřky přišli ke Kristin do Lévnesu. Za soumraku přestalo sněžit a foukat, ale byly tak velké závěje, že jsme si vůbec neuměli představit, jak bychom se dostali domů. Ach, jak jsem toužila být doma v Bullerbynu u maminky ve své postýlce. Najednou jsme uslyšeli venku rolničky a všichni jsme běželi k oknu. A představte si, po cestě jel tatínek se sněhovým pluhem. Otevřeli jsme dveře a volali jsme na něj, ačkoliv Švec křičel: nepouštějte mi sem zimu! Tatínek měl radost, když nás uviděl. Volal na nás, že zajede s pluhem až do Storbinu a na zpáteční cestě nás vezme domů. A vzal. Anna a já jsme směli jet na sněhovém pluhu. Ostatní šli za námi, ale teď byla cesta už uhlazená a pěkná, takže to nebylo nic těžkého. Když jsme přijížděli domů, maminka nás už celá neklidná vyhlížela z kuchyňského okna. Lasse, Bosse a já jsme dostali horkou hovězí polévku s noky. Snědla jsem jí 3 talíře. Ještě nikdy mi snad nic tak nechutnalo. Pak jsem si šla hned lehnout. Bylo to tak příjemné. Maminka říkala, že měla tušení, že jsme někde na cestě a proto tatínek vyjel se sněhovým pluhem. Bylo to velké štěstí, že maminka měla to tušení. Jinak bychom snad byli museli sedět u ševce celou noc. Na druhý den svítilo slunce a běloučký sníh ležel krásně na všech stromech a byl poslední den školy před Vánocemi. Paní učitelka povídala, že nespala celou noc, že prý jen ležela a vzpomínala, jak jsme se asi dostali tím sněhem domů. A protože to byl poslední den školy před Vánocemi, četla nám paní učitelka vánoční povídku. Všechno se nám zdálo tak zvláštní. A právě než jsme se vydali domů, přišlo to nejlepší ze všeho. Paní učitelka nám nedávno objednala ze Stockholmu pohádkové knížky. Mohli jsme si prohlédnout velký arch, kde bylo moc krásných obrazů, a to byly právě obálky těch různých knížek. Tak jsme si mohli vybrat, které knížky bychom si chtěli koupit. Já jsem si objednala 2 a Lasse a Bosse taky po 2. Na těch mých byly krásní princové a princezny. A právě ten poslední den školy paní učitelka knížky dostala. Chodila po třídě a rozdělovala je. Nemohla jsem se dočkat těch svých. Ale maminka řekla, že je nesmíme číst dřív než na Štědrý večer.
Než jsme šli domů, zpívali jsme všechny vánoční písně, které jsme znali. A paní učitelka řekla, že doufá, že budeme mít příjemné Vánoce. Byla jsem si jista, že já je příjemné mít budu. Brita, Anna a já jsme běželi ke kupci a koupili jsme červený, žlutý, zelený a bílý a modrý lesklý papír, protože jsme si chtěli nadělat košíčky na vánoční stromek. Pak jsme šli všichni domů. Bylo jasno a krásně. Najednou, jak jsme šli, vyndala Brita svou knížku pohádek. Čichla k ní a pak dala čichnout i nám. Nové knížky voní tak pěkně, že člověk může hned podle vůně poznat, jak prima se v nich bude číst. Potom začala Brita číst. Její maminka jí taky říkala, že má se čtením knížky počkat až na Štědrý večer, ale Brita teď řekla, že si přečte jen malinký kousek. Když ten kousek přečetla, všem se nám to zdálo tak hrozně napínavé, že jsme jí prosili, aby nám přečetla ještě kousek. Přečetla tedy ještě kousek. Ale nic to nepomohlo, protože když dočetla, bylo to zase stejně napínavé. Já se musím dovědět, jestli ten princ byl zakletej nebo nebyl, řekla Lasse. A Brita musela číst ještě kousek. A tak to šlo dál a než jsme konečně došli domů do Bulerbinu, přečetla nám celou knížku. Ale říkala, že to nevadí, protože si ji na Štědrý večer stejně přečte znovu. Doma dělali maminka s Agdou vánoční uzenky a všude byl velký zmatek. Jakmile jsme se najedli, šli jsme Lasse, Bosse a já ven a postavili jsme si na zahradě velikou sněhovou lucernu. Brita, Anna a Ole nám přišli taky pomoci. Na lípě seděla spousta vrabců, hejlů a síkor a vypadali tak hladově, že jsem se běžela zeptat tatínka, jestli jim smíme přinést vánoční snůbky o trochu dřív než obvykle. Tatínek řekl, že smíme. A tak jsme běželi všichni do stodoly a vzali jsme tam 5 snůbků ovsa, které jsme v létě, když se mlátilo, schovali ptákům na zimu. Přivázali jsme je na jabloně v naší zahradě a za chvíli už tam ptáci seděli a pochutnávali si. Asi si mysleli, že už je Štědrý večer. Je to přece jen krásné, ty vánoční snůbky a sníh. A vůbec všecko. Večer jsme seděli, Brita, Anna a já u dědečka a dělali jsme košíčky na vánoční stromek. Kluci tam byli taky, napřed nám s tím vůbec nechtěli pomáhat, ale za chvíli jim to přece jen nedalo. Seděli jsme kolem dědečkova kulatého stolu a udělali jsme dohromady 54 košíčků, které jsme rozdělili stejným dílem, takže 18 košíčků pro Norgården, 18 pro Melangården a 18 pro Sir Gordon. Dědeček nám dal jablka a cukrkandl. Celou tu dobu, co jsme tam seděli, jsem myslela na to, že budeme druhý den péci perníčky. To je skoro stejně prýmá jako Štědrý večer. Najednou se Lasse rozběhl na zahradu a zapálil svíčku, kterou jsme měli ve sněhové lucerně. Je, jak ta lucerna ve tmě krásně svítila. Když jsem se tak dívala na to světlo v zahradě, musela jsem pořád myslet na vánoční písničku Čas Vánoc u zavátých dveří stojí, zubí se přešlapuje zaťuká. Opravdu jsem ho viděla, jak stojí a zubí se, právě tak jako sněhová lucerna. Škoda, dědečku, že nemůžeš vidět sněhovou lucernu, řekla Anna. Neměli bychom ti aspoň trochu zaspívat, co myslíš? Protože dědeček je moc rád, když zpíváme. A tak jsme zpívali. A zaspívali jsme právě tu písničku, na kterou jsem v tu chvíli myslela. Čas Vánoc u zavátých dveří stojí. Víš, že je to moc prýmá, když jsou Vánoce, šeptla mi Anna. A já jsem přisvědčila, protože si to taky myslím. Opravdu, je to to nejkrásnější ze všeho. My všechny děti z Bulerbinu se o Vánocích máme moc dobře. Jindy se ovšem máme taky dobře, i v létě, i v zimě, i na jaře a na podzim moc dobře se máme.
Nevím, kdy začínají Vánoce jinde, ale u nás v Bullerbynu začínají Vánoce ten den, kdy se pečou perníčky. To je u nás skoro tak veselo jako o Štědrém večeru. Lasse, Bosse a já dostaneme každý veliký kus perníkového těsta a z něho si smíme upéci, co kdo chceme. Představte si, že když jsme teď posledně měli péci perníčky, tak na to Lasse zapomněl a šel s tatínkem do lesa na dříví. Ale v lese si najednou vzpomněl, co je za den a letěl zas domů, že se kolem něho sníh jen prášil, jak říkal tatínek. Bosse a já jsme se už dali do pečení. A bylo to jenom dobře, že Lasse přišel o trochu později, protože nejlepší perníková formička, kterou máme, je ta, co se s ní vykrajují prasátka. A když Lasse peče s námi, je to skoro nemožné, abychom si já nebo Bosse mohli tu formičku půjčit. Ale teď jsme si pospíšili a upekli jsme si každý 10 prasátek, než Lasse celý uřícený přiběhl z lesa. Pánečku, ten měl hezky naspěch, aby nás s pečením dohonil. Když jsme byli už skoro hotovi, udělali jsme z posledních kousíčků těsta velkou hroudu a upekli jsme cenu pro vítěze v soutěži. Tak to děláme vždycky. A odpoledne, když se všechny perničky už vyndaly z trouby, dali jsme do láhve 322 hrášků a pak jsme obcházeli celý Bullerbyn a všem jsme dali hádat, kolik je v láhvi hrášků. Ten, kdo odpoví nejlépe, dostane cenu. Lasse nosil lahev, abo se perníkovou cenu, a já měla zápisník, kam jsem si zapsala, co každý hádá. Perník vyhrál dědeček a já z toho měla velkou radost. Hádal, že v lahvi je 320 hrášků, takže odpověděl nejlépe. Anata si zase myslela, že tam je 3000 hrášků. To je přece hloupost. Druhý den po pečení perníčků jsme měli taky zábavu, protože to jsme jeli do lesa řezat vánoční stromky. Když řežeme vánoční stromky, jsou s námi všichni tatínkové z Bullerbynu a samozřejmě všechny děti. Maminky musí zůstat doma a vařit. Chudinky. Vzali jsme si naše velké mlékařské saně, na kterých vozíme mléko z Bullerbynu. Lasse, Bosse a já, Brita a Anna a Ole, jsme se směli na nich vést. Můj tatínek šel vedle a kočíroval. Olův tatínek a Britin a Anin tatínek šli za saněmi a smáli se a povídali si a my na saních jsme se taky smáli a povídali si. Sněhu bylo v lese tolik, že jsme ho museli ze smrčků střásat, abychom se mohli podívat, jestli jsou hezké nebo ne. Uřízli jsme 3 velké hezké smrčky. Jeden pro Norgorden, jeden pro Melangorden a jeden pro Sergorden. A potom jsme uřízli jeden malinký smrček do pokoje k dědečkovi a ještě jeden malý smrček, který jsme chtěli dát Kristin do Levnesu. Večer před Štědrým dnem jsem byla moc mrzutá, protože se mi zdálo, že maminka a Agda nebudou se vším včas hotovi. V kuchyni to vypadalo tak nepříjemně a nepořádně. Trochu jsem si kvůli tomu i zabrečela, než jsem šla spát. Na Štědrý den ráno jsem se vzbudila časně a hned jsem běžela dolů do kuchyně jen tak v noční košili a jak tam bylo krásně. Na podlaze byly nataženy nové koberce utkané z barevných hadříků, na železné tyči u plotny byl navinutý červený a zelený a bílý krepový papír a velký rozkládací stůl byl pokryt vánočním ubrusem a všechny měděné mísy byly nově vyleštěny. Měla jsem takovou radost, že jsem maminku musela obejmout. Lasse a Bosse se přihrnuli hned na to a Lasse, když uviděl ty nové hadříkové koberce, řekl, že cítí vánoční náladu až v žaludku. Na Štědrý den dopoledne chodíme my děti z Bullerbynu vždycky ke Kristin do Levnesu s košíčkem plným dobrot, které připravili naše maminky. Dřív ale vždycky jdeme k dědečkovi, myslím tím Britina a Anina dědečka. A popřejeme mu pěkné Vánoce a díváme se, jak Brita a Anna strojí jeho malý stromeček. Taky přitom trošku pomáháme, ačkoliv Brita a Anna to nejraději dělají sami. Dědeček už nevidí, co věšíme na stromeček, protože je skoro slepý. Ale my mu o tom všem povídáme a on pak říká, že to v duchu všechno jasně vidí. Když jsme šli ke Kristin do Levnesu, bylo venku moc krásně. Bylo to přesně tak,
jak to má na Štědrý den být. K domku Kristin vede tak úzká cestička, že jsme ji pro samý sníh skoro neviděli. Lasse nesl košík a Bosse a Ole smrček. Brita, Anna a já jsme nenesli nic. Panečku, ta byla překvapená, Kristin, když jsme k ní přišli. Ona to určitě jen tak dělala, že je překvapená, protože přece ví, že k ní chodíme každý rok. Lasse všechno z košíčku vybalil a vyložil to na stůl a Kristin jenom vrtěla hlavou a říkala, ale, že tolik moc, že tolik moc. No já nemyslím, že toho bylo tolik moc, ale dost toho opravdu bylo. Velký kus šunky a salám a vánoční sýr a zrnková káva a perníčky a svíčky, karamely a už si ani nevzpomínám, co ještě. Svíčky jsme dali na stromeček a zatančili jsme trošku kolem něho, jen tak, abychom se pocvičili, až budeme tančit večer doma. Kristin měla takovou radost, že pak stála ve dveřích a mávala nám ještě na rozloučenou. Když jsme přišli domů, strojili jsme Lasse, Bosse a já náš vánoční stromeček. Tatínek nám taky pomáhal. Měli jsme na půdě červená jablíčka, která jsme si šetřili na stromeček. A pak jsme věšeli perníčky, které jsme si sami upekli. A do košíčku, které jsme si udělali u dědečka, jsme dali hrozinky a oříšky. A andělíčky z vaty, které mívala kdysi na stromečku maminka, když byla ještě malá, ty jsme taky rozvěsili. A pak jsme nakonec přidali ještě spoustu vlaječek a svíček a karamel. Ach, to byl tak krásný stromeček, když byl hotový. Pomalu byl čas k obědu. Snědli jsme podle našeho vánočního zvyku chleba namáčený v omáčce a potom už nezbývalo nic jiného než čekat. Lasse řekl, že z těch hodin na Štědrý den odpoledne, kdy se už jenom čeká a čeká, z těch, že právě lidé šedivějí. A my jsme čekali a čekali a já jsem se občas šla podívat do zrcadla, jestli je to pravda, že z toho člověk zešediví. Ale ku podivu jsem měla vlasy stejné jako předtím, světle žluté jako len. Bosse zaklepal občas na hodiny, protože myslel, že se zastavili. Když se setmělo, byl konečně čas zajít s našimi vánočními dárky na Norgorden a Sørgorden. To se nemůže dělat, když je světlo, protože pak to není tak napínavé. Lasse, Bosse a já jsme si nasadili červené skřítkovské čapky a Lasse si vzal samozřejmě i skřítkovskou masku, kterou potřeboval, aby mohl večer dělat vánočního skřítka a rozdělovat na dílku. Tentokrát byl u nás totiž vánočním skřítkem Lasse. Když jsem byla malá, věřila jsem, že vánoční skřítek opravdu je, ale už na to nevěřím. Potom jsme vzali zabalené dárky a vyklouzli jsme do tmy. Na nebi byla spousta hvězd. Když jsem se podívala k lesu, který se před námi černal, pomyslela jsem si, že tam snad přece jen žije opravdovský skřítek, který co nejdřív vyjde ven a potáhne na saních hromadu vánočních dárků. Skoro jsem si přála, aby to tak bylo. V kuchyňské předsíni na Norgordenu byla úplná tma. Zaklepali jsme na dveře a pak jsme otevřeli a hodili své balíky z dárky do kuchyně. V tom už se vyřítili Brita a Anna a řekli, že musíme jít dál a ochutnat jejich vánoční koláče a sirupové bonbony. Šli jsme. A taky my jsme dostali balíky z dárky. Potom si Brita a Anna nasadili skřítkovské masky a šli jsme všichni k Olovi na Sørgorden. Ole seděl v kuchyni a taky čekal. Svip se hrůzostrašně rozštěkal, když uviděl 5 skřítků. Ole si nasadil taky skřítkovskou masku a pak jsme všichni vyběhli a hráli si po tmě. Hráli jsme si na opravdické skřítky, kteří obcházejí s vánočními dárky a rozdělují je lidem. Nakonec byl přece jen večer a my jsme začali večeřet u rozkládacího stolu v kuchyni. Na stole byly svíčky a ohromná spousta jídel, ale já jsem jedla skoro jen šunku. A pak samozřejmě kaši s mlékem, to abych v ní našla mandly. Ale nenašla jsem ji.
Máme na Melangordenu čeledína, který se jmenuje Oskar. A tomu se moc líbí Agda, naše děvečka. Ten, kdo najde v kaši mandly, bude mít určitě na přes rok svatbu. A představte si, že mandle se rozpůlila a Oskar a Agda našli každý půlku. To jsme se nasmáli, Lase a Bose a já. Agda byla nazlobená a říkala, že to všechno jsme si vyvzpomněli my. Ale my jsme přece za to nemohli, že mandle se rozpůlila. K té kaši jsme si taky udělali rýmovačku. Lase ji složil takhle. Mandlička je na dva kusy, Oskar Agdu dostat musí. To je prima zveršováno, co? Jenomže Agdě se to nelíbilo. Teprve později se rozveselila, když jsme jí všichni pomáhali utírat nádobí. Dělali jsme to proto, abychom se dřív dočkali rozdílení dárků. Potom jsme se usadili ve velkém pokoji. Stromek byl rozsvícen a na stole hořely také svíčky. Měla jsem husí kůži. Já ji mám vždycky, když se děje něco tak hezkého a napínavého. Tatínek nám chvíli předčítal a já jsem přednesla hrozně krásnou básničku. A když jsme potom my ostatní zpívali, když na Štědrý den svítá, vytratil se Lase ven a za chvilku přišel zpátky ustrojen za skřítka s velkým pytlem na zádech. Máte tady nějaké hodné děti? Ptal se. Ano, dvě, řekl Bose. Ale máme taky uličníka, který se jmenuje Lase. Ten je teď asi naštěstí někde venku. O něm jsem už slyšel, řekl skřítek. Je to nejlepší chlapec ze všech v téhle zemi. Však taky dostane víc dárků než jiní. Ale nedostal jich víc. Dostali jsme všichni stejně. Já dostala novou panu a tři knížky a zábavnou hru a látku na šaty a rukavice a ještě všechno možné. Dostala jsem 15 dárků. Sama jsem vyšila mamince šátek křížkovým stehem, měla z něho velkou radost. Tatínkovi jsem koupila kalendář, měl taky radost. Jsem ráda, když lidé mají radost z mých dárků. Je to stejně milé, jako když dostáváme dárky sami. Lasovi a Bosovi jsem dala cínové vojáčky. Potom jsme tančili okolo stromku a to k nám přišli všichni z Norgordenu i Sergordenu a přidali se. Dědeček přišel taky, ačkoliv nemohl tančit. Myslím, že jsme tančili Vánoce jsou tu zas a Sekej sekej oves nejméně 20krát. Před spaním jsem si položila všechny své dárky na stůl u postele, abych je uviděla hned, jak se probudím. Je to báječné, když jsou Vánoce. A je to vlastně škoda, že nejsou častěji. Bulerbin je tak vysoko, že když jdeme do Storbinu, kam chodíme do školy a kde je taky obchod, jdeme celou dobu z kopce. Když ale jdeme zase domů, je to samozřejmě do kopce. Lase říká, že až bude velký a bude sakumprásk inženýrem, že pak vynalezne kopec, který se dá otáčet, takže se po něm vždycky půjde jen dolů. Stráně z Bulerbinu dolů ke Storbinu jsou na sáňkování nejlepší, jaké si můžete představit. Celé vánoční prázdniny tam sáňkujeme. Třetí vánoční den, když jsme přečetli všechny knížky, které jsme dostali a snědli všechny perníčky, vytáhl Lase naše velké sáně na dříví. A pak jsme se pustili dolů, všechny děti z Bulerbinu. Sáně řídili Lase. Pozor, sáně! Křičeli jsme všichni najednou, jak jsme nejvíc mohli. Ono to vlastně ani nebylo potřeba, protože k nám nahoru málo kdy někdo chodí, ale přeci jen to bylo zábavné křičet, když jsme tak fičeli dolů. Ale potom bylo pěkně těžké dostat sáně zase nahoru k Bulerbinu. A Lase se rozpovídal o tom kopci, který si vymyslí a který se bude moci otáčet. Hele, a nemohl by si ho vymyslet hned, řekl Bose. Ale Lase povídal, že na takový kopec je potřeba tolik střelného prachu a dynamitu a kol a šroubu a že by to trvalo 10 let, než by byl hotov jeden. A tak dlouho jsme přece čekat nemohli.
Když jsme konečně vytáhli sáně do všech kopců a právě chtěli u naší stodoly nasednout k nové jízdě, vyšel ze vrat tatínek a Olův tatínek a Britin a Anin tatínek. A náš tatínek řekl, poslyšte děti, můžeme si půjčit ty sáně? A pak se na ně posadil a strýček Erik a strýček Nils taky a rozjeli se z kopce dolů. My jsme čekali. Ale když se vrátili, chtěli si půjčit saně ještě jednou, že prý je sáňkování strašná legrace. Vida, jak i dospělí jsou někdy jako děti. No, tak jsme si tedy přitáhli saně na dříví z Norgordenu a jeli jsme za tatínky. A když jsme přijeli do polovice první stráně, uviděli jsme, jak leží v závěji a smějí se na celé kolo. Jak si to vlastně řídil, Eriku, povídal tatínek. Nebylo vůbec možné je dostat od saní. Jezdili a jezdili. Až přišla Britina a Anina maminka a řekla strýčkovi Erikovi, že musí jít domů naštípat trochu dříví. Člověk se nemůže ani trochu pobavit, řekl strýček Erik a smál se a oprašoval si sníh. Když jsme byli zase sami, udělali jsme si závody. Brita, Anna a já jsme si vzali norgordenské saně a Lasebose a Ole měli melangordenské. Hráli jsme si, že to jsou vikinské lodi, které plachtí po moři. Lase pojmenoval klukovské saně Dlouhý had a my jsme pojmenovali naše růžový květ. Ačkoliv Lase řekl, že je to hodně hloupé jméno pro vikinskou loď. To je jedno, jen když je hezké, řekli jsme. Protože když už jsme jednou svou loď pokřtili, nechtěli jsme její jméno měnit jenom proto, že se Lasovi zdálo hloupé. Jízda o závod byla moc napínavá. Sáně Dlouhý had a Růžový květ se po celou dobu drželi přesně vedle sebe. Kluci pořád jen křičeli, hele, jejich růžokvět, potopí se s nimi hned. Ale zatím to byl právě Dlouhý had, co ztroskotal. Vjel do závěje a Růžový květ dojel krásně až dolů k Vysoké Borovici pod druhým kopcem, kde byl cíl. Ha, tak to dopadá s tím, kdo se vytahuje, řekla pak Brita Lasovi. Ale Bose si narazil hlavu o kořen stromu a měl na čele velikou bouli. Proto jsme už se sáňkováním přestali. Stejně se úplně setmělo a my jsme měli pořádný hlad. Tak jsme šli domů. Ráno na Silvestra, když jsem seděla v kuchyni a jedla kaši s mlékem, přišli Brita s Anou a tvářili se tajemně. A Brita řekla, Liso, budeš s námi čekat na nový rok? No to teda určitě budu, řekla jsem, protože jsem si pomyslela, že to je dobrý návrh. Ale napřed jsem se musela zeptat maminky, jestli smím zůstat vzhůru až do půlnoci, kdy začíná nový rok. Že prý smím? A tak jsme se hned dohodli, že budeme v mém pokoji a že budeme čekat. Maminka řekla, že dostaneme jablka a ořechy a jalovcové pivo, abychom měli něco na zub. Za chvíli přišel Lase a Bose a já jsem jim řekla, Brita, Anna a já budeme dnes v noci čekat na nový rok. A Lase řekl, Bose, Ole a já budeme taky čekat, už jsme si to řekli dávno. Ale já vím docela určitě, že si to kluci vyvzpomněli právě teď a že chtěli být vzhůru jen proto, aby se po nás opičili. Běželi jsme se zeptat dědečka, jestli by chtěl čekat s námi, ale dědeček řekl, že je vždycky večer moc ospalý. Dědeček je tak hodný, tak hodný. Šel do své šatny, sebral tam hromadu malých kousků olova a dal nám je. To by nebylo žádné pořádné novoroční bdění, kdybyste nelili olovo, řekl. A vyprávěl nám, že je možné dovědět se, co se nám přihodí v příštím roce, když rozstavíme olovo a vlijeme je do studené vody. Když prý pak ulitý kousek vypadá například jako peníz, znamená to, že ten, kdo ho ulil, bude mít v novém roce hodně peněz.
Směli jsme si taky vypůjčit malou sběračku, kterou mívají naši kluci, když si odlévají u dědečka cínové vojáčky. Neřekli jsme klukům, že jsme od dědečka dostali olovo. Panečku, to jsme se toho večera pobavili. Já jsem ve svém pokoji krásně uklidila. Vynesla jsem ven všechny hadrové koberce a vyprášila je a utřela všude prach. A doprostřed stolu jsem postavila nádherný svícen s 5 svíčkami. Kolem něho jsem rozestavila misku s jablky, džbán s jalovcovým pivem a misku s ořechy. Když Brita a Anna přišly, svíčky už moc krásně hořely. A v kachlových kamnech jsem rozdělala oheň. Tohle novoroční bdění je vždycky hrozně prima, řekla Anna. Lasse, Bosse a Ole byli v klukovském pokoji. Mezi jejich pokojem a mým je velká tmavá půda. Právě když jsme se dali do bdění, zaslechli jsme vedle na půdě šmátravé kroky. A chvilku na to bylo slyšet strašlivou ránu. Ale my jsme se o to nestarali, protože jsme si řekli, že to jsou kluci a že nás chtějí vylákat na půdu. A Lasovi kapsle už jsme znali z dřívějška. Ale pak už se nic nedělo a proto jsme začali být zvědavé. Vykoukli jsme ze dveří, ale bylo tam úplně ticho a tma. Tak jsme se rozhodli přikrást ke dveřím klukovského pokoje a podívat se klíčovou dírkou, co dělají. Já tam nic nevidím, řekla Brita, která se podívala první. Oni tam nejsou. Vůbec bych se nedivila, kdyby všeho nechali a šli si lehnout, řekla Anna. To jsou pěkní hrdinové, řekla jsem. Pojďte dovnitř, vezmeme si jednu Lasovu kapsli a tou je probudíme. Bum! Ozvalo se hned za námi. Až jsme nadskočili, jak jsme se lekli. Ti uličníci se schovali tady na půdě, křičela Anna. Letěla jsem pro baterku a začali jsme svítit do všech koutů na všechny staré bedny a pověšené šaty. Ale po klucích ani potuchy. To je opravdu zvláštní, řekla Brita. Bum! Ozvalo se znovu hned za námi. Byla to nová kapsle. Málem jsme začali věřit, že tu straší. Jen počkejte, až Lasse chytím, řekla Brita. Já mu nařežu, že si to bude na dosmrti pamatovat. Tak prosím, udělej to honem, slyšeli jsme Lassův hlas vysoko nad námi. A nahoře na trámech pod střechou stály Lasse, Bosse a Ole. Měli jsme strašnou zlost. Jak jste daleko s tím svým slavným ponocováním? Zeptal se Lasse. Ale děkujeme, řekli jsme. Právě budeme lít olovo, abychom se podívali, co se bude dít příští rok. Kluci začali být zvědaví. Šli s námi do mého pokoje a když viděli, jak jsme si to krásně zařídili se svíčkami, ohněm v kamnech a zkrátka se vším, rozhodli se, že se prý se svým bděním přestěhují k nám. Bosse běžel pro jejich jablka, ořechy a jalovcové pivo. Potom jsme rozstavili olovo ve sběračce v kachlových kamnech a každý z nás si mohl odlít trošku olova do vody v mém umyvadle. Lasse si odlil první. Když jeho kousek olova stvrdnul, vyndal ho, dlouho si ho prohlížel a pak povídal: O tohle vypadá jako královská koruna. To budu asi králem. Ho, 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 zasmála se Anna. Řekla bych, že je to spíš kniha. To znamená, že budeš příští rok chodit do školy. Můj kousek olova vypadal nějak divně. Já myslím, že to vypadá jako nějaký kolo, řekl Ole. Zaradovala jsem se, protože právě kolo bych si strašně přála. Když jsme si všichni ulili své kousky, sedli jsme si na podlahu k teplým kamnům a vyprávěli si pohádky. Podle mého umí pohádky moc hezky vypravovat Brita. Snědli jsme hodně jablek a ořechů a pili jsme jalovcové pivo. A pak jsme oříškovali. Brita a Anna uměli pěknou hru s oříšky. Bylo to takhle. Napřed řekla Brita: Desem kouř. A Anna odpověděla: Běžím na půdu. A Brita se jí zeptala: Kolik kluků si bereš sebou? 5. Řekla Anna. A protože Brita měla v ruce zrovna 5 oříšků, musela je dát Aně, jelikož Anna vyhrála v prvním oříškovém kole.
oříškovali jsme ještě na mnoho jiných způsobů. A Aně to šlo tak dobře, že když jsme skončili, měla dvakrát tolik oříšků, než kdokoliv z nás. Najednou začal Bo se strašně zívat. Nakonec řekl, že by snad mohl bdít na mé posteli a hned se na ní natáhl. Ale netrvalo to ani 2 minuty a usnul. Maminka a tatínek přišli nahoru dát nám dobrou noc, že prý nebudou čekat do nového roku. Ptali jsme se Lase, kolik je hodin. 10:30, řekl Lase. Podle mého je novoroční noc rozhodně delší než jiné noci. Zdálo se mi, že snad nikdy nebude 12 hodin, ale nakonec přece jen bylo. Pokoušeli jsme se vzbudit Bose, ale to bylo dočista nemožné. Zhasli jsme světlo a stoupli jsme si k oknu a dívali se do tmavé noci, abychom zahlédli, jestli nový rok přijde. Ale nic jsme neviděli. Tak jsme se napili jalovcového piva a křičeli jsme: ať žije nový rok! A dohodli jsme se, že budeme mít novoroční bdění každý rok, protože je to moc zábavné. Ale potom už jsem si nepřála nic jiného, než jít spát. Jenže na mé posteli ležel Bose. Popadli jsme ho tedy za ruce a za nohy a odvlekli jsme ho do jeho postele, ale ani přitom se neprobudil. Lase ho odstrojil a natáhl mu noční košili. Pak mu pevně uvázal do vlasů jednu mou mašli. Ať mu dělá parádu až do rána, aby viděl, že se při novoročním bdění dobře bavil, řekl Lase. Když poběžíte napříč přes Norgohrdenské pastviště, dostanete se dolů k malému jezírku. Tam vždycky v zimě bruslíme. Letos na něm byl prýma hladký led. Jednoho dne maminka nechtěla, abychom šli k jezírku, protože tam tatínek a strýček Erik vysekali velkou díru. Vybírali tam led pro naši lednici, ale já jsem řekla, přece snad uvidíme jalovcové roští, které tam nastrkali, a dáme si pozor. A tak jsme směli jít. Někdy je Lase pořádně hloupý, obyčejně když se snaží na sebe trochu upozornit. A to chtěl právě tentokrát. Začal bruslit tak blízko té vysekané díry, jak jenom mohl. Tady přijíždí velkobruslař z Bulerbinu, křičel. A rozjel se přímo k díře v ledu a zahnul až v posledním okamžiku. Ty jsi blázen, Lase, řekl Ole. Nadávali jsme mu všichni, ale nepomohlo to. Začal dělat různé obraty a zatáčky kolem díry. Chvílem jezdil taky pospátku. Tady přijíždí vážený velkobruslař z Bulerbinu, křičel znovu. A taky přijížděl. Vjel jak široký, tak dlouhý pospátku do té díry, protože zajel moc daleko. Vykřikli jsme. A Lase křičel také ještě víc než kdo jiný. Strašně jsme se lekli a mysleli jsme, že se snad Lase utopí. Pak jsme si lehli na led do dlouhé řady a drželi jsme jeden druhého za nohy. A pak Bose vytáhla Lase z díry a běželi jsme domů, jak jsme nejrychleji mohli. Lase skoro brečel, ale ne úplně. Představ si, že bys přišel domů a byl utonutej, řekl Bose. Neříká se utonutej, ale utonulej, ty trumpeto, řekl Lase zlostně. Ale určitě to s tím trumpetou nemyslel tak zlé, protože Bose ho přece vytáhl. Později odpoledne dal totiž Bosovi spoustu cínových vojáčků. Maminka se na Lase hodně zlobila, že spadl do vody. Musel jít do postele a pít horké mléko, aby se zahřál. A pak musel ležet moc a moc hodin, aby prý přemýšlel o svých neplechách, řekla maminka. To právě dal Bosovi ty cínové vojáčky. Ale večer jsme si postavili venku na zahradě sněhové pevnosti a začali koulovací válku, a to s námi Lase samozřejmě už zase byl. Brita, Anna a já jsme měli jednu pevnost a kluci měli druhou. Ale kluci dělají vždycky moc tvrdé koule a házejí moc prudce. To se mi zdá nesprávné.
Hnali se útokem k naší pevnosti s rukama plnýma sněhových koulí a Lase křičel: Boj a vítězství! Útočí postrach severu! Ale tu Brita řekla: Ach tak, já myslela, že to je velkobruslař z Bulerbinu. A pak už Lase dlouhou chvíli nic neříkal. Ale kluci dobili naši pevnost. Vzali nás do zajetí a řekli, že jim budeme celý večer dělat koule, jinak že nám hrozí smrt. A nač potřebujete tolik koulí? Zeptala se Anna. Schováme si je na léto, protože pak je o ně nouze, řekl Lase. Ty hele, plácni sebou radši zase do jezera, řekla Anna. A pak jsme šli Brita a Anna a já dolů do chléva, protože nám bylo zima. Tam bylo tak teplo a hezky. Hráli jsme si na babu. Netrvalo to dlouho a přišli taky kluci. Krávy na nás hloupě koukaly. Nemyslím, že by krávy mohly chápat, proč si hrajeme na babu. Když o tom přemýšlím, sama to taky nevím, ale rozhodně legrace to je. Za chvíli přišel tatínek a řekl, že už si nesmíme hrát na babu, protože tam je kráva, která čeká telátko. A proto nesmíme dělat rámus. Lota měla mít telátko. Zůstali jsme tam a dívali jsme se. Tatínek musel telátku pomáhat, aby se dostalo ven. Byl to malinký bíček a byl moc roztomilý. Lota ho lízala a vypadala náramně spokojeně. Tatínek říkal, abychom mu pomohli najít pro telátko jméno. Postrach severu, řekl Lase. Ten určitě neumí myslet na nic jiného, než na ten svůj otřepaný postrach severu. Takové hloupé jméno pro malého miloučkého bíčka. Ale až vyroste, budeme se ho možná bát jako čerta, řekl Lase. Ole navrhl, aby se telátko jmenovalo Petr. A tatínek řekl, že se to dobře hodí. No tak by se mu mohlo aspoň říkat severský Petr, řekl Lase. Potom jsme běželi k dědečkovi a vyprávěli mu, že Lota dostala telátko. A pak byl už čas jít spát. Právě když jsme Lase a Bose a já stáli na půdě, řekl Lase, jo, je to přece jen velký štěstí, že člověk není utonutý. Heleď ty, plácni sebou do jezera, řekl Bose. Nejveselější z celých vánočních prázdnin byla hostina u tety Jeny. Teta Jeny, maminčina sestra, bydlí v selském stavení, které je až daleko na druhou stranu od Storbinu. My všichni z Bulerbinu jsme k ní po Vánocích byli pozváni na neděli. Museli jsme jet na saních moc a moc hodin, než jsme se tam dostali. Maminka nás vzbudila hodně časně a navlékla na nás spoustu kazajek a šátku. Byla jsem přesvědčena, že se zadusím ještě, než mě dovezou na hostinu. A přece přiběhla maminka ještě s další šálou a chtěla mi ji ovázat kolem hlavy. Ale já jsem řekla, že jestli mám jet k tetě Jeny jako nějaká maškara, tak to radši nepojedu. Jeli jsme v našich saních s proutěnou korbou. Tatínek seděl na kozlíku a kočíroval. Na nohou měl veliké slaměné bačkory, aby mu nebyla zima. Naše saně jeli napřed, za námi jeli sergordenské a nakonec norgordenské. Pane, jak ty rolničky krásně cinkaly. Bylo nám tak veselo, že jsme se dali do zpěvu. Ale maminka řekla, že s tím musíme přestat, protože bychom se nalokali moc studeného vzduchu. Za to jsme se nakřičeli moc a moc věcí na Ola, který jel v saních za námi. A ten zaskřičel dál na Britu a Anu. Jestli nám dají rybí salát, tak jedu domů, řekl Lase. Já taky, přidal se Ole. Potom musel vysvětlit Britě a Aně, co tím myslel. Za chvilku křičel zas Ole na nás, že Brita a Anna taky chtějí jet domů, jestli dostaneme rybí salát. Ale domů jsme nejeli, i když jsme rybí salát dostali. Bylo tam totiž ještě tisíc jiných jídel, takže jsme si nemuseli brát právě rybí salát. Teta Jeny má sama tři holky.
A tak byla na té hostině ještě spousta jiných dětí. Byli jsme ve velkém pokoji v prvním patře a hráli si celý den, když jsme teda zrovna nemuseli jíst. Nakonec jsme byli pořádně unaveni vším tím jídlem, protože jakmile jsme jen začali nějakou hru, už přišla teta Jeny, že musíme jít dolů ještě jíst. Dospělí určitě nedělají nic jiného, než že jedí, když jsou někde na hostině. Nejstarší holka tety Jeny se jmenuje Nana. Hráli jsme si, že Nana je čarodějnice, která bydlí v šatně vedle velkého pokoje. Samozřejmě, že jsme dělali jako, že šatna je její chalupa a velký pokoj, že je les. A právě když jsme v lese sbírali borůvky, vyřítila se čarodějnice ze své chalupy a chytala nás. Já jsem se tak bála. Věděla jsem celou tu dobu, že to je jenom Nana, ale stejně jsem se bála, jako by to byla opravdická čarodějnice. V šatně stála velká bedna. Hráli jsme si, že to je babiznina pec. A čarodějnice si pekla v peci lase. Naštěstí se v poslední minutě zachránil, ale trochu jsem cítit spáleninou, řekl. Někdy se čarodějnice přihnala a křikla: skamenět! A to jsme museli všichni zůstat stát a vůbec se nepohnout. Jednou, když čarodějnice křikla skamenět, vypadala lase moc divně. Stál na jedné noze, měl vypláznutý jazyk, držel se rukama za uši a přitom ještě šilhal. Musel stát, ani se nehnout a vypadat pořád tak bláznivě, dokud nepřišla čarodějnice a nevysvobodila ho ze zakletí. To jsme se mu nasmáli. Holky tety Jeny měly moc hezkou skříň s panenkami, která stála v rohu velkého pokoje. Anna a já jsme nemohli odolat, abychom se do ní občas nepodívali. Byla tam kuchyň a jídelna a ložnice a salon. A v nich bydlela vznešená rodina Loutek. Nana říkala, že se jmenují Hrabě a Hraběnka Zlatohříbkovi. A ti měli malou holčičku, která seděla na židli v saloně a jmenovala se Izabela Zlatohříbková. Když byli dospělí konečně hotovi s jídlem, přišli k nám a hráli si taky. Hráli jsme si na slepou bábu. Olův tatínek byl slepá bába. Měl oči zavázané velkým kostkovaným kapesníkem. Běhali jsme a chytali ho za kabát, jakmile jsme se k němu dostali. Potom jsme si hráli na fanty. Dala jsem jako fant své malé zlaté srdíčko. Když jsme fanty vykupovali, bylo mi uloženo, abych udělala 3 kotrmelce. Ty jsem udělala a pak jsem dostala své zlaté srdíčko zpátky. Ole měl zavolat do kamene jméno své nejmilejší. A představte si, že zavolal Lisa. Lase se začal smát a já se strašně styděla. Ale tu se Ole zatvářil opovržlivě a řekl mu: myslel jsem tím maminku, jestli chceš něco vědět. Jmenuje se přece taky Lisa. Tatínkovi uložili, aby skákal kolem pokoje jako vrabec. Musel se skrčit a tak skákat. To jsme se nasmáli. Já jsem tatínka nikdy předtím neviděla, aby skákal jako vrabec. Ale nejhorší bylo, co měla udělat teta Jeny. Měla vylézt na stůl a stát tam na jedné noze a kokrát jako kohout. Ale ona nechtěla. Hloupost, řekla. Stůl by mě ani neudržel, starou tlustou ženskou. A v tom měla asi pravdu, protože teta Jeny váží skoro 100 kilo. Hráli jsme si dlouho a moc jsme se pobavili, ale Anna a já jsme se občas vytratili ke skříni s panenkami navštívit Izabelu Zlatohříbkovou. Nejlepší na té hostině u tety Jeny bylo, že jsme tam zůstali přes noc. Ráda zůstávám přes noc na cizích místech. Všechno se zdá tak neobyčejné a zvláštní a je to tam cítit úplně jinak než doma. Bylo nás tam na hostině 14 dětí a měli jsme spát jeden vedle druhého na podlaze v pokoji, kde jsme si hráli. Ani nevíte, jak je to zábavné spát na zemi. Měli jsme slaměné matrace, ale žádná prostěradla, nýbrž jenom pokrývky. Když jsme se uložili, přišli se na nás všichni dospělí podívat. Tak tady leží mladé Švédsko metr za metrem, řekl tatínek. Když jsme zůstali sami, mysleli jsme, že budeme spát.
ale je opravdu nemožné dokázat, aby 14 dětí bylo sticha. Nana nám vypravovala o velkém pokladu, který jeden rytíř už dávno a dávno zakopal docela blízko odtud. Lase se chtěl hned v noci vydat ven a hledat ho, ale Nana řekla, že nikdo ho nedokáže najít, protože to je zakletý poklad. A pak už jsem usnula. Domů jsme jeli až pozdě odpoledne příštího dne. Než jsme dojeli do Bulerbinu, úplně se setmělo. Cestou domů jsme už nic na sebe nekřičeli, protože jsme byli strašně unavení. Já jsem si lehla v saních na záda a dívala jsem se na hvězdy. Bylo jich tolik moc a byly tak daleko. A pak jsem se zachumlala ještě víc do kožichu a zpívala jsem si tiše, aby to Lase a Bose neslyšeli. Hvězdičko, když zablikáš, řekni, kde jsi, jak se máš. Doufám, že budeme moci jet k tetě Jeny na hostinu i na přes rok.